Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, alias Mr. Invecto, a my dneska tady s Míšou, která je z Mohelnice, fotíme na další sérii Invecto. Tady Míša je s ní velice rychlá domluva, napsala mi dneska o 5:30 ráno, v 6 jsme byli domluveni a v 1 už tady byla a fotíme na další sérii Invecto. Svečna má úžasné oči, já bych se svečný zeptal, jak si zatím se mnou fotí. Fotí se mi velmi dobře, protože vidět, že Pepa je zkušený a profesionální přístup, všechno probíhá v pohodě, hodně se smějeme a fotky se mi zatím líbí. A co si myslíš o tom mým projektu, kterého se za nedlouho staneš taky součástí? Ten můj projekt Invecto, roušený drahokamy a inteligentní a pěkný ženský. Myslím si, že to je velmi dobrý nápad, že to je v Čechách úplně něco nového, co tady ještě nebylo. A myslím si, že to bude mít velký úspěch. A já jsem ti chtěl moc poděkovat, že za mnou vůbec dojela a doufám, že jsme spolu nefotili naposledy. Určitě taky budu ráda, když to nebude naše poslední focení a určitě se těším na další spolupráci. Lidi, tak se mějte a čus. Ahoj.